Já se vás, vážený pane premiére, nebudu ale ptát na vaši touhu po dotacích a těch problémech, které způsobuje České republice, my jsme tady tu nulovou reflexi z vaší strany mohli vidět v Poslanecké sněmovně v úterý. Já se vás chci zeptat na věc, která souvisí s výkonem funkce premiéra, kterou podle mě zanedbáváte mimo jiné i proto, že se musíte věnovat těm svým problémům. Podle žebříčku světové konkurenceschopnosti z konce minulého týdne si Česká republika v konkurenceschopnosti pohoršila meziročně o 4 příčky. Před námi jsou například Thajsko, Litva, Indonésie nebo Saúdská Arábie. Ten index ukazuje, nebo má řadu ukazatelů, a jako celek říká, jak je která země schopná v té mezinárodní konkurenci uspět. A jen připomínám, že to není jediný žebříček, ve kterém si Česká republika, ve kterém se zhoršuje, nebo kde stagnujeme, nebo jsme na spodních příčkách. V minulém roce Česká republika vypadla z 25 nejinovativnějších zemí světa. Podle žebříčku Doing Business, který vydává Světová banka, je start podnikání ve 114 zemích světa jednodušší než v České republice. Ještě hůře jsme na tom s vyřizováním stavebního povolení, kde jsme až na 156. místě. A vy si určitě, pane premiére, pamatujete váš slib, jak se zjednoduší stavební předpisy a stavební řízení. Tady ta čísla, která jsem jich tady pár vybral jenom, tak ukazují jednu podstatnou věc. Česká republika se pod vaším vedením nikam neposouvá, promarnil jste léta hospodářského růstu, dávno jsou pryč vaše slova o tom, že budeme mít dálnici do Vídně, jednoduchý zákon o daní z příjmu, jak z Česka bude Estonsko Evropy, nic z toho není, ta bublina pomalu splaskává. Tak já se vás chci zeptat, když se začnete věnovat skutečným problémům České republiky, co uděláte pro to, aby se Česká republika dostala mezi 10 nejúspěšnějších zemí světa, aby se přestala zhoršovat mezinárodních srovnání? Čas. Ano, děkuji za dodržení času. Tak a bude reagovat premiér Andrej Babiš. Pane premiére, máte 5 minut na reakci. Tak prosím. Takže děkuji za slovo. No, co jsem udělal pro Českou republiku, já myslím, že to se dá všechno dohledat. Jako ministr financí jsem měl rekordní přebytek, největší v historii naší země. A byl jsem první ministr financí, který zásadně snížil dluh, státní dluh. 80 miliard na rozdíl od vašich vlád, kde byl dluh 670 miliard. Jste nás zadlužili. Co se týká těch žebříčků, no tak to je samozřejmě to, jak to vezmete. Máme již takové žebříčky, že Češi jsou 20. nejšťastnější národ na světě. I taky žebříček byl. Nebo že jsme 7. nejbezpečnější země na světě. Jsme země s nejnižší nezaměstnaností v Evropě. Jsme podle Bloombergu nejstabilnější ekonomika. Jsme jedni z nejlepších zadlužení. My bohatneme stále od vstupu do Evropské unie, v některým zemím stále bohatneme a já myslím, že to lidi vidí i v tom každodenném životě. Doing business, ano, 31. října 2018 ve Washingtonu zveřejnili publikaci. Já jsem se tomu věnoval ještě jako ministr financí, protože se mi to nezdálo, ty jednotlivé jejich indikátory. A je to teda publikace Doing Business 2019, vydává to Mezinárodní finanční korporace, součást Světové banky a v podstatě hodnotí 10 indikátorů. A my jsme tam obsadili 35. místo, ano, a máte pravdu, že my jsme tam v některých parametrech jsme na tom špatně, ano, z hlediska stavebního povolení, tak my jsme to zdědili po vás a my jsme teďka to vyřešili tím, že navrhujeme tu rekodifikaci stavebního práva. A to má vlastně znížit tu dobu, nebo zmenšit tu dobu, když v Praze trvá postavení bytu, nebo to povolení 10 let, tak ty ambice jsou to snížit na 1 rok a já doufám, že nás v tom podpoříte, protože já myslím, že všichni u nás chtějí stavět a rychle, chybí nám byty a tak dále. Takže Ministerstvo průmyslu provedlo analýzu jednotlivých indikátorů, kterým se zabývala
která se zabývala procedurami, dobou trvání a modelovými ukázkami. Například zahájení podnikání. To, co uvádí ta publikace, délka trvání procesu 24,5 dní, je nesprávná. Podnikání lze zahájit v mnohem kratší době. Zřízení speciálního bankovního účtu před registrací společnosti v případě běžné SRO trvá v řádu hodin, nikolik dva dny, jak se to uvádí. A já už jako ministr financí jsem tam zjistil, že je tam plno věcí, které nesedí. Například neseděla doba podání daňového přiznání vůči Slovensku 100%. Registrace u živnostenského úřadu. Doing business uvádí dva dny. A právo podnikat vzniká, pokud jsou splněny zákonné podmínky dnem ohlášení. Takže na příslušném živnostenském úřadu podnikatel zřídí živnostenské oprávnění během 10 minut. Takže doing business říká dva dny, skutečnost je 10 minut. Doing business říká 24,5 dní, dne, my říkáme dva. Takže to jsou obrovské rozdíly a proto si myslíme, že to naše umístění není správné. Propojení registru živnostenského podnikání a portálu občana pro snadnější podnikání. Podnikatelé mají nově možnost prostřednictvím portálu občana komfortněji zpracovat a zasílat ohlášení živnosti nebo požádat o koncesi z pohodlí domova. U dalších indikátorů se ku příkladu došlo k následujícím závěrům. Celkový součet dnů neodpovídá součtu počtu dnů o jednotlivých procedur. Není zřejmé, zda se ve všech státech započítávají či nezapočítávají obdobné procesy. Ze studie Doing Business ani z metodiky Světové banky jednoznačně neplyne, zda a které všechny podkladové akty a tedy i čas potřebný k jejich získání mají být do výpočtu celkové délky zahrnuty. Znamená, že je tam metodická nejednoznačnost. Závěry analýzy byly včetně návrhu na opravy vloženy 9. května 2019 do online systému, který letos prvně Světová banka určila pro zasílání dat a informací pro účely přípravy dalšího vydání publikace Doing Business 2020. Do konce srpna 2019 očekáváme od Světové banky odpověď a my samozřejmě jsme ve spojení, ministerstvo financí to má na starosti. Potom tady máme Global Competitiveness Report. Tak, já se táži pana poslance předsedy, jestli má dodatečný dotaz. Máte. A jinak připraví se pan poslanec Milan Hnilička následně. Prosím. No já jsem se, pane premiére, neptal na výklad těch indexů a nějakou jejich chybovost. Já jsem ten svůj dotaz směřoval na to, co uděláme pro to, aby se Česká republika posunula v konkurenceschopnosti. A samozřejmě to, že se tu nedá dobře stavět podle toho stavebního řízení a stavební legislativy, která tu je, to víme všichni a to nám ten žebříček toho mezinárodního srovnání jenom potvrzuje, ale známe to z praxe, stejně jako jak je obtížné v té byrokracii, která tu je, podnikat a dělat další věci. Já jsem se vás ptal, jak to posuneme, ne na to, jak jsou ty žebříčky špatné a co zrovna Doing Business nedělá úplně nebo nehodnotí úplně korektně. Oni jsou to různé žebříčky, ve kterých Česká republika se buď to zhoršuje nebo zaostává. Ten žebříček konkurence schopnosti není od Světové banky, ale od organizace IMD a žebříček, který v inovativních zemích světa je, dělá taky někdo jiný. Prostě my v těchto mezinárodních srovnáních neobstojíme a moje otázka zněla, co uděláme pro to, aby se to spravilo.